Ahoj, já vás zdravím a vítejte u mého druhého videa ze serveru z portálu Gamesites. Je to nejlepší portál, který znám. A vlastně jsou teďka na serveru Gamecraft. A vám ukážu na ní ten server, jako to vypadá celé. Tak tady máme vlastně spaven začátek, to jste viděli v prvním videu. A vlastně teďka tady máme taky chrám, nebo vlastně co to je nějaká Spartacus Arena. A tyhle strany se mi vlastně líbí nejvíc jako na té spavnu, ale jinak se mi líbí celý spaven. Ale tohle se mi líbí, jak udělali fontánu takhle hezkou. To bych nikdy neudělal. A to no. Tady máte vlastně takové ramby, taky na starý způsob to je, ten spaven se mně jako zdá. Tady vlastně toto se mi taky líbí, ale je to takové už uplácené, takové přeplácené už to je. Nevím, co je tady tohle, to asi vybudu nějaké ty informace, ne? Tak se podíváme, vypadá tady. Tady se mi zdá se těží dřevo, ne, tady se těží písek, já to tady tak moc neznám, no, omluvte mě. Tady vlastně máme to dřevo na těžení. Dobré, tak jdeme dále. Jdeme na PvP, jak to vypadá v PvP. Tady chci říct, že když tady je noc, tak tady to není moc osvětlené, že bych adminy poprosil, aby třeba tady udělali nějaký lustr nebo tak. PvP je taková obyčejná, taková, nevím, byl bych asi lepší, ale to jedno. No, to by stačilo. Tak jdeme se podívat na shop. Shop vlastně máme tady takový hezký, se mi taky líbí, ale obyčejný. Nebo to takhle vypadá, mám to je co za to. To je takový kostel, menší baráček, no kostel. Jdu se podívat na parcela 1. No to je vlastně moje parcela, to jedno. Vlastně tady máte i parcely, ale tu parcelu si musíte vlastně koupit, ale teďka nevím, kolik to stojí. Moment, co jdu podívat? 3500 stojí každý jeden pozemek. Vlastně tady je to udělané tak, to vám taky můžu ukázat vlastně. Tady vlastně máte nějaké to oceán moře, no a tady máte vlastně, tady vlastně máte, jak to tady vypadá, tady máte třeba 9000 na měsíc a tu máte šířka 30, délka 30, výška 60. Tady máte šířka 15, délka 15, výška 30. A stojí to 3500 na měsíc. Jako za mě, pro mě by se mě stačí na ten měsíc za 3500, ale nevím jak pro koho. Moment, já se podívám, kolik natáčím. Dobrá, 4 minuty, to ještě jde. A minule, jak vlastně jsem dělal tamto video, tak se mi to jako nezdalo a řekl jsem si, že ukážu vlastně celý tom. Vlastně celý server, nejenom vlastně spaven. A toto se mi líbí, jak to tady takhle hezký to autíčko udělali. To je Škoda Octavia, to vlastně, kterým vlastně máme tady jako transit, hele, to vlastně vypadá, a to je jedno, žádný transit. Transit. Tak se podívám, kolik ještě to. No ještě mi zbývá 6 minut, to je dobré. No 5, ale to jedno.
A tady vlastně máme taky, to se mi zdá, že popráskal to. No, já to říkat nebudu, co to je. Jdu se podívat ještě do mého baráčku, vlastně co tady tak jako máme. A teďka vám vlastně ukážu vlastně celý server, nejenom tady děláme krát. Vlastně je to stejná IPA, normálně se připojíte. Nedá, že teď to uvidíte, neuvidíte, uvidíte. Tak já to video stopnu a stopnu to a pak se uvidíme zpět. Dobré, já jsem zpátky. Menší to, řešení. Jo, tady nejde fly, no to je jedno. Tak vlastně tady máte survival, to se mi líbí. Gamecraft, tam vlastně to. Pak tady máte Skyblock, server, takže je to server, nevím. A adminu, nebo prostě někomu, vlastně tam bych doporučoval, jestli by admini tady z Gamecraft na Minecraft, jestli by tady nechtěli udělat animation, nebo prostě jak se to říká, že bych tam prostě byl plugin tam. To se chci, to jestli by mohli udělat, to by bylo pro mě velké překvapení. A já to asi ukončím, jak jako to vypadá. Tak ještě vlastně chci něco ukázat. Tady vlastně, dostanete trůnu, kliknete vlastně pravým na to a tady máte, kam chcete jít, na jaký server. A vlastně Skyblock, když kliknete na Skyblock, tak se prostě objevíte na Skyblocku, vlastně tam, kde vám ukážu ještě tady spawn. Spawn je takový, no, to je jedno. A já to asi ukončím, jelikož jsem to říkal už, jelikož nechci tak jako dlouho natáčet. A já to ukončím a tak třeba v dalším videu čau. Takže čau.